Tak já se jmenuji Radek Snozík. Moc děkuju Gumimu za pozvání. Moc rád jsem si tady rozšířil obzory. Jakožto metalový fanoušek jsem rád poznal nový kapely. A ještě vám řeknu jednu věc. Měl jsem tu čest, že jsem byl patronem jednoho ročníku Fight Festu. Takže vás na ten kopec i všechny zvu, jo, takže až začnou zase lítat motýle, vole, a ten kokot nás zase pustí do normálního života, tak se tam koukejte všichni objevit. Yes. Tohle je super, to se mně líbí, musím říct. Tak jenom když už jenom vidím ten klip, tak mě hrozně baví tyhle ty klipy z těch živáků, to je super. Má ten klip potom jenom atmosféru a tady těm klukům to jde, tyjo, je hrozně super. To mě baví. Klobouček jako Lemmy, viď, trošku. Má také i chrapláček, tyjo, že... To je neznám je teda, jak jsem mi říkal, že mi to fakt nic neříká, jakoby ten název, ale baví mě. Dobrý. Super. Musím říct, že to, že úplně se tam vidím se doma na koncertě, vůbec by mi to nevadilo, jakoby se tam mít podívat a i 45, tyho, bych se tam možná i vybil, no, kdybych si dal, nějaké pivánky, tak to bylo zajímavé. Takže to start výborný, musím říct, že... Jsi mě nažavil docela, takže těším se na další ukázky. To je přísný, tyhle se s tím nemažou, tyhle hned od začátku, tyhle solidní. Start dobrý. To je, čekal jsem, jestli refrén nebude nějaký čistý vokál, ale asi se nedočkáme a myslím si, že to vůbec není na škodu. Jakože... Dobrý, to je, baví mě to taky. Myslím... Světla jak Parkway Drive, ne? Tam mají za sebou ty svislý světilka, tyjo. Znám z těch koncertů, vole, z Parkway Drive, že měli vždycky tenhle ten blázenec tam za sebou. Třeba je vemou na šňůru, tyjo, no. Zase už to převádím zase na ty koncerty, který asi už... Však má člověk a psťák, tak zase už tam vidím ty mladěsi, víš, jak tam dřepej na zemi, veslujou, ty vole. No, tak na rodu mě to jako vybavilo hodně. Jako říkám, já nejsem úplně jako nějaký těžký profi, takže nevím třeba jak, ale mě to bavilo. Jako já bych si, poslal bych si to normálně, zašel bych i rád jako zase je podpořit, koupil bych se u nich klidně tričko normálně. Takže za mě fajn, jako musím říct, že zatím jedeme bomby. Jako úplně mi to neuráží, když teda posloucháme chvilku jenom. Je to... Jako moc mi to nebaví teda, je to chytlavý, diskotékový, ale... Není to takový ten můj šálek kávy. Jako já takhle nějak asi o žádný muzice jako vyloženě neřeknu, že to je nějaká, jako, že je špatná, jako chrám pámbů. Každý si s tím dá prostě nějakou práci, nebo to je jasný, ale jako říkám, ne to... Poslechnu si to celý určitě.
Ale asi jakoby tímto u mě skončí, budu držet palce. Chytlavý refrének, takovej tyhle didžinka. Na mě je to takový málo takový syrový, málo takový divoký. Přesně taky jako byl ten frér, takový ulízaný, vole, no, přesně taky, vole, nechci říct sliský úplně, ale to ne, ale... A nevíš, odkud jsou kluci? Pražáci. Pražáci? Pražáci. Toka, diskotéka oproti těm prvním dvěma písničkám. Říkám, asi není to asi špatně udělaný, jako dali si práci, ale říkám, je to takový ten styl, který ta elektronika, já říkám, mě to do toho nesedí, prostě není to takový ten, to vyhledávám já. Skvělá kytka za tím bubeníkem, tyjo, to je hezký, tyjo. Hezky se na ní kouká. Víš, co byla pro mě vždycky záhada, tyjo, proč jakoby frér hraje na kytaru a mají tady, ty vole. Víš, já nevím, ty vole, já teda neumím na nic, ale kdyby hrál na kytaru, ty vole, taky mám někde u kolen, víš, a nevím, proč má tady kytaru, ty vole, to jako, jo. Co pak musím zeptat, ty vole. Ale musím, že mi to docela baví, jako. Já vždycky, když vidím takovouhle holčinu v kapele, tyve, tak přemýšlím, jak oni fungujou, tyve, víš? Ta holka tam musí dělat hrozný zlé, tyve, tomu nevěřím, vole, že to tam funguje nějak dobře, vole. Že 100% vole, s jedním bude chodit, ne? To je otázka času a ty vole, a do dvou let se rozpadnou, vole, no. Jenom já se mi to líbí, musím říct, že jak to začalo, tak jsem byl takový trošku pesimista a normálně nedělám jako problém to poslouchat do konce. Jo, příjemný, super, vůbec to nebylo špatný, takový odlehčení. Vždycky obdivuju, tyve, přemýšlím, odkud oni to tahají, tyve, tadyhle ty grulingy, tady ten blázinec, tyve. Já bych se přiznal, tak jako na mě je to, tyve, jak bych to řekl, jestli, já nevím, jak to mám říct, tyve, jestli, ne, jakoby moc tvrdý, ale já mám rád takový trošku jiný zpěv. Víš, jinak jako muzika mě baví všechno, ale to, ne, že by mě ten zpěv rušil, jako on se tam hodí, ale mám rád trošku jiný takový měkčí, asi abych řekl, nebo takový zpěvnější, čistší. Ale bordel u mě udělá dobrý, takže přesně kapela na Fight Fest pěkně na kopci to tam rozsekat na sračky, ty vole, úplně. Dobrý, nebylo to zlý, ale jako není to tohle, to taky není to, co bych jakoby úplně já jakoby žral, jako aby se přiznal. Ne? Takže jestli mám zhodnotit ten playlist, co jsem tady dostal do sluchátek, tak aby se přiznal, jako nepamatuju si teda všechny názvy, ale nejméně mě bavila taká ta elektronika, takový ty Baby Rammstein, nebo jak bych to řekl. A nejvíc mě bavila asi ta druhá kapela. Arkesto.
Ano, ano. Zase říkám takový ty, takový parkový drive český, takže ty mě bavili dost, ale říkám, každá kapela měla něco do sebe, určitě budu všem dámě a klukům držet palce, aby se prosadili, nebo aby hráli tak, aby je to bavilo, a říkám, pevně věřím, že třeba z některou z těch kapel se zrovna na tom kopci uvidíme, takže za mě hodně rozmanitý playlist, zajímavý, a určitě si tady od Gumiho vemu ty názvy kapel a očekuju si je, poslechnu si je důkladnějš, pozornějš, a potom třeba i změním názor na tu elektroniku.